Ten sci-fi záměr přinést robota na stavbu, tak to vypadalo jako ohromná bariéra, ale těma postupníma krokama a spoluprací s katedrou technologie staveb jsme v podstatě si myslím docílili a ověřili tu reálnou využitelnost v podmínkách stavby, což byla jako obrovská satisfakce. Prvotním impulzem byla touha, jak si pozvednout to stavnictví dál, protože v rámci vývoje materiálů se poměrně velké pokroky děly a dějí pořád, ale v rámci stavebních prací skutečně, zejména teda při stavbě objektů, bytových objektů, spousta činností zůstává prováděna manuálně a tím jsou do jisté míry limitovány. Zní to jako sci-fi. Když jsme viděli studii amerického pracoviště pro NASA, využití robotů pro lunární výstavbu, která vznikala 3D tiskem. Americké představy o podílu na nějakém vývoji byly velmi ambiciozní a byly nad naše možnosti, takže jsme se po návratu z Ameriky rozhodli vyvíjet vlastní systém. V té první fázi jsme se soustředili na robota pro 3D tisk. Poté, co jsme navázali spolupráci s katedrou technologie staveb, která se zabývala sama v podstatě robozděním z cihel, tak jsme propojili tyto dva směry do jednoho a vyvíjeli jsme vlastně univerzální řešení, které vlastně takto velkým robotem je schopné jak robozdít z cihel, tak 3D tisknout z té hmoty. Unikátnost toho řešení spatřujeme v tom, že na jednom typu toho hardwarového řešení té robotické ruky kombinujeme možnost jak 3D tisku, tak robozdění, jenom tím, že se na něm vymění ten koncový prvek, buď tedy přísavka cihel pro robozdění, anebo tryska pro ten 3D tisk. V rámci stavební fakulty ČVUT jsme zapracovali samozřejmě tyto nové technologie do nových předmětů. Katedra tak vyučuje dva předměty, které se přímo týkají řízení robotů a robotických systémů obecně. Ve světě jsem nezaznamenal technologii, která by kombinovala na jednom stroji tyto dvě možnosti, toho robotického zdění a 3D tisku. V tom si myslím, že jsme unikátní. Co se týče České republiky, tak jsme unikátní určitě v tom, že tiskneme nebo robozdíme přímo na staveništi. Myslíme, že ten potenciál je pořád ještě veliký, protože těch stavebních činností je velká řada, zejména při takzvaných dokončovacích pracech, jako jsou obklady, omítky, malby a tak dále. To znamená, je tam celá řada dalších prací, na které je možné ten systém rozšířit.